Tento pořad vám přináší sportovní areály města Kladna, společnost Kladenská dopravní a strojní, Správa bytového fondu a společnost Aripros. Lezecká stěna Kladno už je 4 měsíce v provozu a my se v dnešním díle Kladenského zpravodaje při jeho sledování vás vítám, podíváme, jak se areálu daří a připomeneme si, co vše může svým návštěvníkům nabídnout. Těšit se můžete i na další zajímavé reportáže z událostí našeho města a co vše uvidíte, vám napoví úvodní přehled. Na úvod se podíváme na nedávno otevřenou lezeckou stěnu v Kladně. Poté vám dáme několik praktických informací ohledně blížících se zápisů do prvních ročníků základních škol. Zeptali jsme se na aktuální program Kladenského divadla, navštívíme základní uměleckou školu 5. května a na závěr vás pozveme na adrenalinový závod Přežít Kladno. Paní Doležalová, v říjnu jsme se tady potkali při slavnostním otevření lezecké stěny v Kladně, takže jak se areálu daří? No, řekla bych velmi dobře. Návštěvnost je poměrně dobrá, jsme s ní spokojení. Od toho října nás navštívilo zhruba 2,5 tisíce návštěvníků. Jsou tady zastoupení jak děti, tak dospělí. Sami teď vidíte za námi, že probíhá kroužek nebo takový kurz pro školu. Takže spokojenost. A když si představíme vlastní stěnu jako takovou, co vše se tu dá dělat? No tak tím hlavním záběrem je lezení samozřejmě, to nabízí tady ta 18metrová stěna, co je za námi, pak je tu poměrně veliký boulder, takže nabízí i tu speciální disciplínu bouldrování. Součástí stěny je ale i cestovatelský klub. Teď aktuálně máme v nabídce řadu přednášek, bude se tady pořádat expediční kamera, což je poměrně zajímavý vlastně festival filmů. A určitě zmíním za sebe jako za maminku na mateřský i lezení maminek na mateřský, který je každou středu a pondělí od 10 do 12. Jaká je celková otevírací doba zdejšího centra? Od 10 do 22 hodin, přičemž kurzy pro školy začínají třeba individuálně dříve. Kromě vlastní stěny je tady i velmi příjemné zázemí, takže předpokládám, že se tu dá strávit příjemné odpoledne nebo příjemný den s celou rodinou. Určitě, máme tady samozřejmě i recepci s barem, nebo dá se říct s takovým posezením, který nabízí něco na zub a něco na zapití pro unavené lehce a sportovce, takže pak se dá posedět. Maminky třeba na mateřské tady mají pro své děti zázemí dětského koutku, takže mohou přijít vlastně od těch nejmenších ratolestí, kteří se tady vyhrají buď v tom dětském koutku, anebo když jsou větší, tak už na stěně. Předpokládám, že stěna má i svoje vlastní webové stránky, kde mohou případní zájemci zjistit více informací, třeba i o těch kurzech a seminářích. Určitě webová adresa je www.stěnakladno.cz. Pane primátore, v našem městě se blíží zápisy do prvních ročníků základních škol, takže kdy se letos budou konat a jaké užitečné informace bychom mohli rodičům předat? Tak zápisy se budou konat ve dnech 7. a 8. února, je to tedy pátek a sobota. V ten pátek to bude od 2 hodin odpoledne do 6 hodin do večera a v sobotu od 9 od rána do 12 hodin. Můžeme rodičům poradit nějaké praktické informace, jestli mohou jít se svým prvňáčkem do jakékoliv školy nebo jestli by se měli řídit nějakými kritérii? Samozřejmě, tak za prvé rodiče mají naprosto svobodnou volbu, to znamená, dítě mohou zapsat do kterékoliv školy chtějí. Ale protože těch dětí přibývá, tak je město rozděleno na obvody a ta škola má povinnost přijmout dítě ze svého obvodu. Znamená to, že když rodič půjde se svým dítětem mimo ten obvod, takže se mu může stát, že to dítě, zvlášť u škol, kde je velký zájem, že to dítě se mu tam nedostane a bude prostě chodit na tu svoji školu. Paní zástupkyně, řekněte mi, jak takové zápisy do prvních ročníků základních škol probíhají v praxi? No tak v praxi především doprovází toho prvňáčka budoucího zákonný zástupce, rodiče a přinesou potřebný dokumenty, hlavně rodný list. Na prvních stanovištích, nebo jak to školy koncipují, se dítě zapíše se všemi daty a plní úkoly, které je potřeba zjistit. Úroveň komunikace, jak se dokáže orientovat, grafická úroveň, jakou dítě zvládá, kolik zná čísel, jakou řadu čísel, co se naučilo ve školce. Pak se zjišťuje pravolevá orientace, jak je dítě orientovaný, jaký má například úchop tužky, kreslí panáka.
no a tak dále. Pane primátore, zmínil jste, že dětí přibývá, takže je v kladenských školách dostatečná kapacita? Tak samozřejmě máme dostatečnou kapacitu pro kladenské děti, k tomu se přizpůsobují i ty obecně závazná vyhláška s těmi obvody. Na druhou stranu pravda je, že netušíme, kolik dětí se nám sem přihlásí z jiných obcí, čili my jsme si stanovili interně takové pořadí, že samozřejmě v souladu se zákonem nejprve se přijímají děti z Kladna, potom se berou děti z obcí, kde není škola, a až na posledním místě z obcí, kde je škola, protože my nechceme nabourávat systém těch obecních škol a bereme tedy ty děti zpravidla tam, kde ta škola není. Já děkuji za cenné informace. Pojďme na závěr ještě jednou připomenout termín těch zápisů. Takže 7. a 8. února v pátek a v sobotu. V pátek je to odpoledne od 2 do 6 a v sobotu dopoledne od 9 do 12 hodin. Paní ředitelko, vítám vás poprvé v letošním roce v Kladenském zpravodaji. Co je u vás v divadle nového, jaký repertoár jste si pro nás připravili? Tak my právě teď zkoušíme Marii Antoinetu s režisérem Danem Špinarem, který vlastně tady režíroval Miláčka nebo Racka. Je to inscenace Marie Antoineta o nejstylovější a nejrozmařilejší francouzské královně, která se neustále oblíkala do drahých kostýmů, nosila stylové paruky, obklopovala se přepichem. Nicméně v době, kdy vlastně vrcholila francouzská revoluce a posléze byla vlastně nejdříve obviněna z všech možných i nemožných skutků, které ani neučinila, a posléze, jak všichni asi vědí, byla svržena a následně popravena. Je to vlastně tragikomická fraška, kde v našem souboru hostuje vynikající herečka z Hradeckého divadla, ověnčená spoustou cen, Pavlína Štorková. A dále jsou vlastně v inscenaci herci našeho souboru. Takže zveme naše diváky, 15. února je premiéra a následně na reprízy. Určitě je na co se těšit. Můžeme se podívat i na ten stávající další repertoár, jaké hry budou v divadle k vidění v nejbližší době? Tak my jsme původně měli připravený repertoár širší a více premiér, protože jsme předpokládali, že bude hotová zrekonstruovaná budova Městského divadla Kladno. Museli jsme přesunout premiéru Dobromily Retigové na příští sezónu a začneme zkoušet po premiéře Marie Antoinety Děti Olympu. Na konci sezóny budeme zkoušet od Agáty Christie Vraždu na Nilu, kde jsme se tedy rozhodli, že připravíme případně variantu premiéry i do budovy divadla Lampion, pokud bychom se ještě nedostali do spodní budovy. Dále bych našim divákům chtěla říct takovou novinu, která nás nesmírně těší, protože vlastně ve 100leté historii našeho divadla se poprvé stalo to, že jsme nominováni na hlavní prestižní cenu Thálie za inscenaci Miláček právě režiséra Dana Špinara, kdy Míla Ken, který hraje hlavní roli Miláčka, je v hlavních 3 nominacích na nejhlavnější, nejprestižnější herecký výkon. Vyhlášení bude 29. března v Národním divadle v přímém přenosu České televize, takže nám držte palce, protože máme velké ambice, abychom zvítězili. Paní ředitelko, Základní umělecká škola 5. května připravila velmi zajímavou výstavu, takže pojďme si ji představit a diváky pozvat. Ano, dnes budeme mít slavnostní vernisáž výstavy s názvem Světe div se. Jedná se o výstavu prací žáků výtvarného oddělení, které tady pracují ve 2 třídách pod vedením paní učitelky Veroniky Hubičkové a pod vedením paní učitelky magistry Milici Gedeonové. Jsou zde vystaveny práce všech žáků, to znamená od těch nejmenších dětí prvních ročníků až po 16-17 leté žáky, kteří se připravují na výtvarné školy nebo chodí malovat sem jen tak pro své potěšení. Výstavy pořádáme vždy 2. Tu zimní pořádáme tady v prostorách naší školní galerie, tu letní díky spolupráci s magistrátem města Kladna pořádáme v Kladenském zámku. Na tu zimní školní vždy zveme žáky mateřských a základních škol z města Kladna. Výstava je samozřejmě určena nejenom pro naše žáky a rodiče, ale budeme rádi, když se přijdou podívat i ostatní, protože ty práce, které se tady vystavují, jsou opravdu velmi krásné.
Jaké další zajímavosti a aktivity chystá vaše škola? Takže opět navážeme na naší tradici, kdy připravujeme divadelní představení pro žáky základních a mateřských škol. Ta první akce se bude konat v 2. dubnovém týdnu pro žáky 1. až 3. tříd. Tam nabídneme představení známých autorů Uhlíře a Svěráka. První se jmenuje Karkulka a druhá je Budulínek. Budou se konat v Kladenském divadélku. A potom jsme připravili druhý program, který je určený pro žáky 4. až 9. tříd. A to se bude jednat o program, který připravují žáci literárně dramatického oddělení se svým panem učitelem a jedná se o výchovný vzdělávací program s názvem Nemrač se a nehádej, zlou náladu postrádej. Mimo spolupráce se základními školami, tak samozřejmě pořádáme i spoustu koncertů pro kladenskou veřejnost, ať jsou to absolventské koncerty, koncerty učitelů nebo letos koncert k roku české hudby. A veškeré informace nejenom o programu, ale i o školním vzdělávání a o naší škole můžete najít na našich webových stránkách www.zuskladno.cz. Pane řediteli, blíží se termín dalšího outdoorového závodu Přežít Kladno, takže pojďme diváky na tuto akci pozvat a trošku jim ji představit. 22. února se bude konat u nás v areálu 3. ročník zimního Přežít Kladno. Akce, která vlastně už má tradici, začala letní částí, dělá se to 2krát do roka. Jedná se o adrenalinový závod dvojic, který jezdí na kole po různých místech v okolí Kladna a Pokladně. Jsou různá stanoviště, kde plní různé úkoly a až je splní, tak právě získají tu indici, aby se mohli dostat do dalšího bodu, do dalšího místa a pak do cíle. Kdo všechno se této akce může zúčastnit, kde získá více informací a kde se může zaregistrovat? Tak veškeré informace jsou na webových stránkách přežitkladno.cz, kde v současné době už jsou odtajněny 2 úkoly. Účastnit se toho můžou dospělé osoby, ale máme připravenou i variantu Přežít Kladno junior, kdy může dorazit rodič s dítětem, to je do 10 let, a pak je tam kategorie pro děti do 15 let. A na závěr se zeptám, jestli můžeme prozradit nějaké aktuální novinky ze sportovních areálů, případně nejbližší plány. Tak naše plány jsou v současné době ovlivněny rozpočtem města Kladna, který bude schválen do 14 dnů. Co nás tam čeká? Samozřejmě se jedná zejména o rekonstrukci zimního stadionu. Započne i hned po ukončení hrací sezóny hokejistů. Potom dojde k opravě fotbalového hřiště s umělou trávou a modernizaci a rekonstrukci stávající turistické ubytovny. A potom návštěvníci, kteří chodí do haly BIOS, tak jim mohu slíbit, že dojde k rekonstrukci parkoviště, aby nemuseli chodit těma loužema a tím bahnem. Sami jste slyšeli, že novinek a zajímavostí je ve sportovních areálech poměrně dost. Na další zajímavosti a novinky se můžete těšit také v příštím díle Kladenského zpravodaje, takže se mějte krásně a za 14 dnů opět na viděnou. Nakupte v zimě v kladenském Intersportu jakýkoliv výrobek Nordfinder za víc než 500. Odpovězte na 3 otázky a vyhrajte zajímavé ceny. Každý měsíc losujeme 10 výherců, každý měsíc hlavní cena lyžařský komplet a další ceny značky Nordfinder. Ráj deštníků, specialista na deštníky s dlouholetou tradicí. Ráj deštníků, bohatý výběr různých typů deštníků od světových výrobců. Ráj deštníků, záruka kvality a profesionálních služeb. Ráj deštníků a jste v suchu. Tradiční česká kuchyně a stylové prostředí, to je česká restaurace na Hlavní třídě v Kladně. Bohatý výběr českých jídel, skvělé pivo s certifikátem garance kvality, profesionální personál a ideální místo pro pořádání soukromých nebo firemních akcí, to vše nabízí česká restaurace. Seznamte se s jedinečnými interiérovými prolézačkami Suprafort, na kterých mohou děti šplhat, lézt, houpat se, a to doma i ve školce. Suprafort, to je každodenní zábava a cvičení. Najdete na www.suprafort.cz.
Fyzikální úpravna tvrdé vody Antikalk Plus zabraňuje tvorbě vodního kamene po celé délce rozvodu a zajistí jejich vyčištění. Pro bytová družstva nyní zdarma technický posudek, příprava projektu a zajímavé slevy. Malá investice pod 1000 Kč na byt a velký užitek pro celý dům, to je Antikalk Plus. Společnost KV Řezáč vám nabízí houpací sítě, sítě na šplhání, houpací a šplhací lana a ochranné sítě pro různé účely. Rozvoj motoriky, fantazie, fyzické zdatnosti, skvělá a bezpečná zábava, to jsou produkty od společnosti KV Řezáč. SKS Arena, profesionální centrum bojových a aerobních sportů, kickbox, Krav Maga, MMA a další bojová umění pod vedením mistrů světa a Evropy. Navštivte i vy SKS Arenu v Kladně a vyberte si z bohaté nabídky profesionálních tréninků. Zakládání a údržba zeleně Kladno, to je projekce, realizace a údržba veřejné i soukromé zeleně. Navštívit můžete také naše zahradní centrum v Nouzově, kde najdete vše do své zahrady. Zakládání a údržba zeleně, ty nejlepší služby i pro vás. Florianova huť, to je tradiční české sklářské řemeslo. Nabízíme vám široký sortiment výrobků ze skla. Užitkové sklo, dekorativní sklo, historické sklo a mnohé další. Navštivte náš e-shop. Florianova huť, u nás si vybere každý. Nakupte v zimě v kladenském Intersportu jakýkoliv výrobek Nordfinder za víc než 500. Odpovězte na 3 otázky a vyhrajte zajímavé ceny. Každý měsíc losujeme 10 výherců, každý měsíc hlavní cena lyžařský komplet a další ceny značky Nordfinder. Ráj deštníků, specialista na deštníky s dlouholetou tradicí. Ráj deštníků, bohatý výběr různých typů deštníků od světových výrobců. Ráj deštníků, záruka kvality a profesionálních služeb. Ráj deštníků a jste v suchu. MM Reality Kompletní realitní a právní servis. Nejrychlejší prodeje. Bezročné zálohy až 100 000 do 2 dnů. Realizujeme výkupy. Více informací na www.mmreality.cz. Centrum koupelny Kladno, to je partnerská prodejna společnosti Siko Koupelny. Nabízíme vám bohatý výběr nejrůznějších produktů do vaší koupelny. Nově můžete využít také naše kuchyňské studio s velkou škálou produktů. Centrum koupelny Kladno. Firma Nábytek Litera se zabývá zakázkovou výrobou nábytku s důrazem na přesnost a nejvyšší kvalitu. Kuchyňské linky včetně grafických návrhů, vestavěné skříně, ložnice, kancelářský nábytek a mnohé další. To je firma Nábytek Litera. Najdete nás na hlavní třídě v Kladně. Firma Zaďko zajišťuje kompletní realizace střech na klíč rodinných domů. Zákazníkům zajistíme kompletní poradenský servis, poradíme s výběrem vhodného materiálu, navrhneme technické řešení a zdarma zpracujeme cenovou nabídku. Střechy Zaďko, to je kvalita od profesionálů. Kovošrot Group.cz, to je nákup, zpracování a prodej železného šrotu, neželezných kovů, papíru a plastů. Vykupujeme kovový odpad, železo a barevné kovy vždy za maximální cenu. Kovošrot Group.cz, to je dále největší likvidace autovraků. Kovošrot Group.cz. Já mám ale žízeň. Co to je? Aha, mám nákup. Trochu to vylepším. Na sklo se dobře kreslí. Kytka, stonek, lístky. Pro mámu. Takhle je to lepší. A pak se to dá smazat. Barevná skla do kuchyně i do koupelny. Čerpací stanice Koloc v Kladně Švermově vám nabízí kvalitní aditivovaná paliva vždy za jednu z nejnižších cen ve městě. Příjemný personál, velký výběr občerstvení a dalších produktů. Čerpací stanice Koloc Kladno Švermov, vysoká kvalita a skvělé ceny. Společnost Bepov se zabývá výrobou celoskleněných dveří, skleněného nábytku, zrcadel a dalších výrobků z plochého skla. Veškeré práce od výroby po dopravu a montáž probíhají podle požadavků každého klienta. Bepov, komfortní design a elegance. Nová prodejna Foto u Tomáše Rady vám nabízí velmi bohatý výběr dárků. Kvalitní plišáci, medvídek Mituju, originální dárky Alby, bohatý výběr fotoalb, kvalitní svíčky a mnohé další. Foto u Tomáše Rady, obchod plný dárků pro každého. Městský podnik služeb Kladno, to je svoz, likvidace a zpracování komunálního odpadu, velkoobjemového a nebezpečného odpadu a také bioodpadu. Dále zajišťujeme údržbu komunikací, zeleně, odtah vozidel a mnohé další. Městský podnik služeb Kladno.
Barvy e-shop to je tradiční český prodejce kvalitních barev a nátěrových hmot evropské kvality, ale s českými cenami. Provozovatelem je firma Elcom PP s nabídkou palubek, prken, OSB desek a mnohým dalším. Více informací najdete na našich webových stránkách. První všeobecnou zastavárnu najdete ve Fígnerově, Severní a Vodárenské ulici v Kladně. Provádíme zástavy, výkup za hotové, komise a nabízíme široký sortiment elektroniky, telefonů, zlata a šperků, nábytku a sedacích souprav a mnohé další. První všeobecná zastavárna se těší na vaši návštěvu.